Čau, čau, čau lidi, tady je Mepstrem u 14. epizodní Subnautiky alias Cestě k Platině. Poslední epizodě jsme nekončili zde, já jsem se sem vydal, aby jsme měli tu cestu hotovou, poněvadž potřebujeme rychle udělat dneska tady tu důležitou věc, jsme v Auroře. Důvod je jednoduchý, potřebujeme tady Brown Oblek, Brown Suit. Potom jsme ale tady na tyhle parchanty, nesmíme zapomínat, oni jsou všude, hlavně na tom začátku. A to hledání vlastně, já jsem sem připlul. Potom. Tak, dobrý, no. Tak já si myslím, že tady si můžeme dát lékárnu. Dost věcí jsem našel při cestě, takže to je v pohodě. Dostanete se sem prostě skrz prostředek, není to nic jako těžkýho, ono se to... Ty vole, tady ty mě seru. Musíte mít ale hasičáky, na to jsem se samozřejmě připravil. Cípni už, dobrý. Jinak jako není to opravdu nic hard, musíte prostě hold prostředkem. Tak, dobrý, už bychom to měli mít snad, ne? Tak, tady už snad nikde nic není, dobrý, dobrý, dobrý. Nechal jsem tady svýho Cyclopse trošku dál odsuď. Poněvadž mě za první několikrát honil ten velký šmejd. Já se musím podívat, ale musím někdy identifikovat, co to je za šmejda. Tady by mohl být hasičák, baterik a tak takovýhle věci mám teda úplně... Hele a dost lidi, takhle by jako budem kamarádi, ale nedlouho teda. Další vodu beru. Vody rovná se vždycky dobrý. Věci, protože... Hele, já vás trošku odžukuju. Teda, jestli se mi to povede. Do ohýnku nejdu. Tak, my musíme samozřejmě se dostat do Aurory z důvodu toho... my vody budeme mít. Máme nějaký jídlo, to je v pohodě. Jídlo vždycky tady v té loži v pohodě. Baterka, tak baterek máme opravdu možná víc než je zdrávo. Jsem se nemusel vůbec žádnou dělat. Ale to nevadí. Lékárna, tak to se hodí, já si hned vezmu. Nebudu tím šetřit. OK, lidské tkáně. Další voda, dobrý. Nebo dobrý to úplně není, ale lepší jak drátem do voka. A tady někde bude nějaký vchod. Au. Vem tudy má. Uvidíme, kam nás to až zavede. Kudy tudy do Bavorova. My potřebujeme najít jednu jedinou cestu. Hasičáky máme, na to jsme celkem jako připraveni. Vcídni. Šmejde mrňavej. Pavoučí. Tak, tady je další bedinka. A máme další hasičák, super. Měli jsme mít hasičáku celkem dost, takže... Nebudu tím šetřit. Tak, výborně, my se musíme dostat jenom přes ten... Ono to tady jako začne pak hořet zpátky, jestli se nepletu. Další baterka, výborně. Přechodová komora, dobrá, dobrá. A dámy a pánové... Máme tady... Kanceláře. Ano, jdeme do kanclů teda se podívat prvním. Uvidíme, jestli to dneska stihneme udělat. Co je? Co tady ještě hoří? Tady máme nějaký deník. Altera vypouští Auroru. OK. Tady máme plakát. Moje poznámky, výborně. Tak, jdeme zase pryč. A jdeme do další verze. Výborně, výborně, výborně. Tak, nesmíme se tu úplně zdržet.
stržit, OK. To je slovní stržit. Ale my musíme samozřejmě tady i v téhle verzi trošku jako předpokládat, že budeme muset hold. Já vím, je to hrozný říct, ale my budeme muset i se naučit trošku číst téhle verzi. Počkej, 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 jak se tam dostanem? Takhle ne, nějak se tam musí dostat. No, výborně. Tak tady jsme žádný bečko, aby jsme tohle nezvládli. Tady máme 24, výborně. Jo, výborně, tak tady. Tady budem potřebovat nějaký. Kódy a nápovědy. Sakra. Terminál s vysokým 2679, jo. Schválně, zkusíme 2679. Tak, pojď. 26. Sakra, ono to jde blbě docela. Tady se mi to trošku seká, nevím, pro 26, 79. Tak my budeme muset hledat někde jinde. Blablabla, moje poznámky. 14.54, takže 14.54, jasný. 14.50. Výborně. A tady se mi to seká, nevím proč. Další vhád voda. A ty pozvuky se mi nelíbí. Další voda. Nevím, proč to tohle dělá, mě se neptejte. Tady máme vozí, tady nám to trošku všechno jako hoří, vybuchuje a takovýhle věci, tak to znamená, co bychom chtěli jako. Společnost Altera, jasný. My se budeme muset dostat dolů. Mně se tady teď nelíbí, já se tady to trošku jako pamatuju, ale... To je, my máme vody, tak si dáme, nebudeme s ním vůbec jako šetřit. A dáme si jednu lékárnu. To je fajn, že máme vodu, protože té vody opravdu není nikdy dost. A je to hrozně důležitá součást života. Bože, to jsem to řekl. Je tady něco vůbec zatím nebo ne? Není dobrý, tak nevím, proč to dělám. Ale výborně, voda, voda, voda. Voda je občas lepší než drátem do voka. Ale dobrý, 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 pokračujem. Hop. Další voda. Já si tady připravím H2O nůž na vodičku. Ale my tady hlavně jsme z důvodu toho, že potřebujeme přesně ty prauna jako takovýho. A měla by tu být ještě další důležitá věc. Součástka. Opravátor. Nebojte, jsme připravený, to je v pohodě. Vezmem to první tudyma. Když to nestihnu dneska udělat, tak se nic neděje, protože máme tu... O bože, my to máme tady. Fragment cimotu, no dobrý, no tak úplně nepotřebuju k životu, ale dobrý. Fragment cimotu, nepotřebuju fragment cimotu, může mi někdo vysvětlit, proč tady mám... Bože, my tady máme to, jo. My bychom ani nemuseli takhle dělat, ale to je jedno, já už to vezmu. Nevím, k čemu mi to úplně jako bude. Tady časopis, ten jasný. Tak, jinak tady přesně v těchto těch částech vy nacházíte
Záznam VR obleků. Tak, vezmem, no tak to za stolik vody nebylo, tak nepřeháněj, draku. Teď to vezmem. Ty krásy, máme baterek, to není možný. Co já s tím jako mám dělat všechno? Tak, vem řezat. Řezačku bychom měli mít, to je v pohodě. Doufám, že ji mám. Já budu pěkně... Tak, výborně, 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 energie všeho máme dost, takže to je jako je v klidu. Co to tam je? Hele, klid, jo. Klid, draku. Jsou ty hnusný pijavice. Velmi nepřátelská stvoření, to si pamatujte. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Hluboký nádech potřebuji dělat. Tady se nedostaneme. Ono tam, kde se nedostaneme, tak je to na jednu stranu lepší. Lákavá nabídka. Dobrá, dobrá, dobrá. Tady máme další. Vedlejší mise Aurory. Dobrá. Všechno si pak později přečtem, teď na to trošku kálim. Baterie, já nebudu brát další baterku, hardvio. Jsme na to, můžeme vypít, dáme si jednu lékárnu, vypem. Dáme si vodu, vezmeme baterku. Jako jo, dobrý, vezmeme to, ale že bych teda úplně jsme potřebovali, to se říct nedá, každopádně dobrý. Brown Doky, o bože. Vidíte tu nádheru, ten název, Brown Doky, dámy a pánové. Proto tady jdeme celou dobu. Brown Doky. Tak pojď. My to můžeme otevřít, ne? Nebo? To musíme... Moment, moment. To je ne. Hele, neříkej, že to tady budu muset řezat. Jsem jako ne, to je blbost. Ono se mi to tady občas jako škůmne, ne, že ne, hele, tak moment, to budem... ...muset vymyslet jinak. Baterek máme tři zadky, tak to je v pohodě. Já jenom nevím, kam to mám zaměřit teda. Tak krásně to šlo, ještě tři chvíli. Možná to tady bude muset... ...opravit jinak. Ale Brown Doky, to je blbost, tak to musíme... To vezmeme nudy, to se nedá nic dělat. Tady nemůžem, tady jsme vlastně přišli. Vezmeme to na tu druhou stranu, Brown Doky teda nechám zatím dokama. Strojovna. Tady jsme přišli, tady jsme byli. Ano. Takže musíme do strojovny první. Se prostě nic nedá dělat. Ono to ve svý podstatě jako... Nemá nějakou extra. Jakoby... Ano, výborně, už teď už jsme tady, dámy a pánové.
Tak, teď dámy a pánové, budeme muset opravu, a ty si se napletu. Ano, vy tady musíte opravit to jádro, jinak ono to udělá trošku boom. Ještě 10 trhlin, dámy a pánové, a máme to. Já to budu muset ještě naskenovat. Moment, co dáme pryč? Můžeme něco dát pryč a já nevím co. 36. Jedničku teda dáme do prčic. 36. Zahodit. Tak, trhlina, ano, oskenujeme trhlinu, výborně. Tak, ona je to samozřejmě i pod vodou a všude. To není jenom jako tady na povrchu, ale dobrý, dobrý, dobrý. Musíte samozřejmě jenom hledat, o ničem jiném musíte takhle. Výborně, to je další. 8. Další. 7. Takže tady spodky bychom možná i měli z části. Což je super, ale pokračujeme. 6 posledních, kde to byla ta dolež, já jsem to viděl, tu iskry. Neskoušej to na mě, že jsem je neviděl, tady. Tak, hlavně už to nebude radioaktivní, což je super. Posledních 5, tady jsou. Hajzli jedny. Tady na ty bacha, oni vás otravou všude, oni jsou vysoce nebezpeční, což je vidět. Tak, poslední 4 trhlinky, dámy a páno. Svině jedny. To je hrozný tady to. Poslední 3. Pojď, opravíme to. Hrozný pijalice, fuj. Kde máme? Jo, tady bude, výborně, jsou 2. Výborně, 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 pojď, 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 pojď. Ještě poslední. A budeme mít opravený tady ten poslední trhlinka, dámy a pánové, a máme opravený a získanou trofej za to, když právě opravíte ve strojovně toto. No to není těžký. Tak, výborně, máme opravenou tuhle tu srandu a máme za to zlatou trofej, za nic. Tak, já jenom se chci podívat, co je na té druhé straně. Tak, protože tady budou důležité součástky a hlavně vylepšení, si myslím. Teď tu tentokrát tu teda nic není, to zírám. Nevadí, nevadí, my si dáme vodu, máme si lékárnu a můžeme jít teda back. Tak, a jsme zpátky. Mělo by to teda teď jít už být opravený, ale úplně nevím, nevím, jestli teď jsme to jako zachránili nebo ne, ale já tady nepotřebuji strojů, no, potřebuji sem. Jo. Doufám. Proundoky a šatny, no jasně, potřebuji do proundoků. Proundoky, pojď. Mělo by to fungovat, ono se to občas škubne trošku.
Tak pojď, no tak. To je řezečka, ne? Tady, nebo opravátor, tady to, co mám. Máme tady zlepšení efektivity. Co se hodí? Tak, na jednice. To je ten blbej úhel. Tak, moment, ještě si tam dáme teda řezečku rovnou. To je blbost. Hele, já tě musím najít asi správný úhel, nebo já nevím. What the fuck, proč to nejde? Já se tady uložím, každopádně. Ukládám hru, ano. Není tady nějaká informačka o tom, jak se dostat tam dolů. Přeživší aurory, poloha výzkumu na... nad, za Proundokem, tam by měla být plány přístupné. To je šestka, sedmička, jasný. Jasný, takže... Proundoky, nám tady prostě něco hapruje a já nemám ponětí, dámy a pánové, co? Na rovinu říkám, kde jsme nebyli. Někde jsme něco museli lehce zapomenout a já jsem zmatený jak polární včela a nevím kde, co, jak a proč a s kým. Ale musíme to najít, to je jako každopádně. Strojovna, Seamod Doky, tam jsou Seamod Doky, to mě moc jako nebere. Tyčinko, to beru. Voda. Tady jsou tyhle ty pancharti. Seamod Doky, tak to nepotřebuju. Strojovna. To je strojovna, tady už jsme byli, tam už taky nic nebylo. Takže ono nám to jenom jde docela stuha, ono to jako funguje všechno jak má, ale tam je to lehce zasekaný, nevím čím je to. No, možná musíme najít prostě jenom ten správný úhel. Tak, moment. Kamarádi, no tak, Proundoky. Help me! Tady někde nám něco hapruje a nemám absolutně tucha, kde. Tady se musíme podívat, kde. Moje poznámky. Pola výzkumného, jasný. Terminál sekvenc... Moje poznámky lákavá. Říkáš, že mi je nikdy... Moje poznámky... ...1869. Tak tady já nevím, proč se mi to jako nechce nečíst. Ale... asi... něco zkusíme. Prý si dáme jednu sušu.
Nechce. Tak, moment, já to tady musím někde najít, ten správný rytmus. Ale... Brown doky, sakre. Já se ještě podívám teda jednou. A pak asi to ukončíme, pokud to nenajdem, protože... Nemá cenu tady zbytečně slepě takhle... Něco pozorovat, když tady jakoby třeba nic nemusíme najít. Tady bude podle mě nějaká jiná přístupová cesta. Nechci koukat na internet? Ne, nechci. A nebudu koukat na internet. Protože to prostě není pak ono. Ale pokud samozřejmě nic nenajdem, tak asi budu muset. Tady jiná cesta už podle mě nikdo nebyla, ne? Ježi, tady nám zase bude bouchat všechno, ne. Pojď sem. Máme vody dost, je v pohodě. Tak si dáme další, super, vody nikdy není dost. Ano, uznávám a beru. Ale... Bum, to tady dělá, všechno to tady dělá, doslova to tady všechno dělá. Ale mě prostě fascinuje, že se nemůžeme dostat. To už se nikam nedostaneme. Takže tady nic. Tady jsme dali ten kód. Au. Nesekej se. Parkante. Tam je oplatka, nebo co to bylo? Tak pojď. Dívá, to mám tady cestu zase, tak jo. To skákání není úplně optimální, na to se těším s Prounem, až budu mít. Jo. To si rád vezmu. Au. Tady někde nic už není, takže simotoky, strojovna. Tady někde prostě musí to být zasekaný. Proundoky. My se musíme nějakým možným způsobem dostat tam, jenom ono mě to úplně jako dvakrát nechce prostě pustit. Takže já budu asi zkoumat, jak se tam dá dostat. Udělám hold epizodu navíc, to jsem úplně nechtěl. Ale to se nedá nic dát, nemá tady cenu se trápit tímhle s tím. Každopádně, získali jsme trofejku. Já vám děkuji za sklení, za to, že bylo to prostě odběrem, komentem, lajkem. Příště budeme pokračovat přesně na tomto místě. A já se mimo záznam zkusím nějak jako dostat dovnitř. Protože je to prostě hrozně cool, když nevím jak, co a jak a proč. Ale nezapomeňte, že už máme 13 epizod, toto bude 14, můžete slídnout od A do Z, mějte se a příště zde, čau.